OK, takže čus lidi, já vás vítám u tohle videa. Tohle video bude z Bed Wars. Nikým tu nejsem, jsem teda tým Red a mapa je, myslím, Fourlands nebo něco takého. Nevadí. OK, dál to nebudeme kecovat a můžeme jít i hned na to. Doufám, že tu nebudou hackři, jako vždy, jo. Super, už mi to nebaguje zase ta myška, takže tady si zajdem pro bronzy. Nedávno jsem natáčel jsem teď před chvilkou asi video. Prostě a hackři nás furt zabíjeli, ne? Možná, že ho vydám, nevím, to si klidně napište do komentu, jestli chcete. Prostě na konci nás úplně hackři ničili. Pořád tam samý hackři, hoši. Nehekujte, že jo, vždycky. OK. Možná tady bude něco kreslit na tom Bandicamo, ale to už potom. Padl. Chudák. OK, takže vezmeme ty goldy. Plus dejte jeden gold. Ajaj. Tak. Malým šel na náš rush. Ale no, takže je tu hacker. No, ale nevím v jakém týmu. Zelené, myslím. No. A je to tu. Jsme s hackerem. Ten band. Tyjo, já se asi odpojím ovšem, protože toto fakt nechci znova. Buď jít vypnout i hned greeny, anebo nevím, co budeme dělat. Prostě protože toto je bez tak prohraní. Zase je tu ten dežotní hacker. On má kill auru a ty anti-knockback prostě a on si tu myslí, jaký je pán. Takže já jdu asi rush na greeny, protože já nemůžu to ustát už. Modré normálně, ale ty greeny asi budou těžko. Tak. Oni mají bez tak ještě ty iron věci, všechny, že jo. No, to říkám. Dokonce už greeny jsou vypnutí, takže už to není hacker. Hoši, asi štěstí, tyjo, že hackera vypli, ty vole, dobře hoši. Good. Asi winner, protože když tu není ten dežotní hacker, tak prostě se můžeme jen radovat. Konečně tyjo, hraní bez hackerů. Good. Hej. Tak, já si asi koupím brunko za 3. Ty vole, hoši, ale já jsem úplně yes. Ne, nestřílej, kámo. Ne. Já mám ještě chvilku, takže by to nemělo být také těžké. Tak asi bude. Je to ment, teda toho znám. Jako hrál, viděl jsem ho tu hrát, takže to jsou moje bronzy, ty debil. Sakra. Mám jeden. Ale až žlutí nám budou dělat problémy. Takže to je ten ment, že? No. Co říkám? Problém za problémem. OK. Nevadí. Vezmeme to. Tohle. A je žlutý a dokonce náš to zničí, takže gratulka tobě, kámo. Sakra, vezmi toto a toto. Když krumpáče moc neudělám, ale jedno. Jdi pryč. Hej, nemusíš to ničit, jde, že? Pěkně si to znič. Proti pěkně ničení, ty jo. Takže oni se teď bojí, aby jsme je nevyrašovali, ale šípy po nás budou házet. Prostě budou nás šnajtit, jak se říká, šnajt. Já se trošku dám víc čanky, aby jsme aspoň trošku viděli na ty hvězdy, co uší. Sorry, ale dám si zpět. To takové se nedělá. Tam je modrý.
Hej, vínko, keď já popíjam. OK. Takže Mandy asi taky hacker, ale nevím vůbec ještě přesně. Sakra, ty vole. Dobré, takže už jsou jenom 2 žlutí, ale to vůbec nevá. Pěkně vony, jen to tu, ne. Vlastně, no už můžeme chodit pořád ráž, ale hlavně by, yes, pěkně kámo, good ty. Tyjo, ten man, doufám, že nezap. By mě nasral. Tak ne, nezapl, dobrý. Už je po něm. Co? Hejoši, tak to je hacker, ale neříkej. Nechceš za ním běžet? Vůbec? Za ním nechceš běžet, ne? Ty vole, hoši, skloněte ho, pojďme po něm rukou, sakra. Si bere meč za chvilku, ne? Pojď, Pavlíku, zabijem ho rukou. Jo, to dáme. Je, zabiješ ho. Dokonce se musím i já zabít. Joši, ale toto je hacker. To neříkejte, že není hacker. Pojď 2. Sakra, ježiš. To ještě nedáme, ne? Sakra. Ale jo, to dáme. Musím si udělat nějaký ty věci. Protože on nedává moc PvP. On není moc PvP majstr. Takže stačí mi 25 bronzu, ale to asi nedostanu vůbec. 4, 5. Pokud máme toto, už jenom toto stačí mít tu sekiru. Ale oni nás tu budou furt s tím hitovat, ty žlutí. Hoši, tak to je anti-knockback jak prase, ale. Co si děláte srandu, oni ho vykopli z našeho týmu. Pavlíku hacky, ale fakt jako, tak to už si noob nebo co. Ten není hacker, tenhle. Sakra. Tak ale toto. Oh, please. Sakra, ale ofujte to! Taky to nejsra... Aha. Ne, že ne! Sakra! Nehekujte! To si děláš srandu ze mě, ne? Si děláte srandu už! Prostě to nejde. Jestli mě nebudou... Ty vole, já toho momentálně zabiju asi. To hodíme ho, hoši. To dáme úplně v pohodě, zhodíme ho. Hej, ale hoši. Si děláš srandu. No, nás tu chci zastavět. Ne, no, nás tu chci zastavět, sakra. Hej, hoši. Toho dáme.
Hej, ale taky sráč prostě. Aspoň, že už nemá ten anti-knockback. Tak asi ani kill outu. Ale hoši, pojď po něj! Sakryš. Kam ho zhodilo? On nás nemůže dát. My máme postel. On nemá bloky, takže... No. Yes, kámo, vrátil ses. On se fakt vrátil. Ej, si pojďme. To dává si. It's a girl in... Ty. No, fuck wrench! Jo, on už nemá nic, on už za chvilku nás nemá jak šanci dát. Jo, pojď! Víš, víte, co stačí? It's a girl. No právě, stačí jít na bronz. A nebo mě tu nechat, že ty vole. Naši víte co, já seru, já jsem nemůžu dělat věci. A pak tam přijdu jako pán. Ne. Dělej! Ne, zabij ho! OK, tak nic. Tak jo, tak zatím čus a uvidíme se dalšího videa. Bum! Lol, sorry.